Vítám vás u dalšího videa. Mimochodem, já jsem Lolko. A za kamerou je Langosek. A máme tady, jak jste mi psali do komentářů. Laošejbal. Aspoň. Se jmenuji na YouTube. Mám dvě videa. Tak. Psali jste, někdo mi psal, mám demolovat auta. Tak tady jsem si připravil auta. A jdeme demolovat. Tak já bych začal asi tím malým, že jo? Ale poprosil bych kameramana trošku dál, protože ono to vyprejskne, tak aby trošku to. Takže pozor, kameramane, dál trošku. A já bych to zkusil. Jo, to vůbec, to je Hot Wheels. To je silný auto tohle. Ukaž, kámo. Nic se mu nestalo. Vůbec silný auto. Ukaž, kámo. Silný. Koukejte lidi, jak to je silný. Nic se nestalo. Nesmrtelný. Nic se nestalo. Tak potom tady budem demolovat, jak se to auto... Maserati. Maserati bude pojďte, potom pojďte demolovat. Maserati GX6. Sem. Otoč to na mě. A tady budem... Tak tady bych to zkusil. A zkusil bych to tady demolovat. O, kámo. Trošku se bojím. Pozor, běž dál. Radši. Vůbec nejde, tak já... lidi. Co? Už to trošku je zmačkaný. Tady na té straně. Ale ono to moc není vidět. Tak pojď a jdeme ještě. Trošku dál. Lidi, tak myslím, že už to je jako trošku víc demolovaný. Tady něco upadlo, kousek. Plastu ne, koukej. No, lidi, koukejte na to. Ještě jdeme. Přední sklo vypadlo. Teď jsem říkal, ať na to nekliká, protože by se vypla kamera. Hustý. Tak jdeme dál demolovat. Ty krásu. Lidi, ukáž. Už to vypadlo. Ty krásu. To je úplně už skoro zdemolovaný. Až mě toho je líto. Pojď jdeme, hele, jdeme. Ty kráso. Tak já bych to asi... Ne, ještě to dodělej. Musíš... Lidi, úplně se to šumte. Koukejte na to. Jdeme ještě trošku víc. To furt padá. Hele, takže tohle z to padne. A já bych to trošku zkusil, hele. Mimochodem, tady ta jedna, nás tady strašně štve. To je moje ségra, jo, ona tak to vem prostě. A jdeme natáčet. Hele, běžte dál. Lidi, koukejte na to, jak už to je zdemolovaný. Normálně to je max. Max tuning. To je úplně... Rozpulený, kámo. A teď bych zkusil... Tohle auto? Ne, to Maserati ještě, nebo ne, ukaž. Jo, tak já už vezmu to rozdemolovaný auto. To jsou vaše. Toč to, hele, on to netočí. Musíš hned. Já jsem to přiblížil. Takhle? Nepřibližuj to. Vůbec nech to. Nech to, takhle to nech. Nech to, jo? Nech to. Jo. Protože ono by se vypla kamera. Tak jdeme. Kámo, to bych moc nedal. Dveře vypadly. Tak pojď kameramane blíž a podívej se na to. Pořádně to. Tady vidíte úplně tohle, to ta kapota úplně rozmydlená. Ty kola, kámo, tady je ještě náš druhej starší tady pokus. Tady je mimochodem vevnitř ty sedátka, že jo, jak vidíte. A to navíc, hele, já bych ještě, koukej se, jo, já bych ještě vyrozdemoloval ten plast. Ještě trošku. Ještě to domáč úplně. Už se musíš pořádně to tady ukrapovat. Koukejte na to, lidi, takovýhle Maserati a stala se to z toho úplná placka, lidi. Já ještě bych tady to trošku jako dorovnal, víš co? Hele, počkej, hele. Trošku nadupal. To musíme napletit. Vedle. Ani se netrve. Kámo, ještě už ne. Už ten plast, to železo. Až si tohle bych trošku dodemoloval.
pojďte se podívat a na to. Jdeme. Tady. Je. Opět to vypadlo, nic se s tím ještě moc nestalo, ale pořád to jde. Tady je furt máso. Tak pojď se, koukej se furt. Hele, tak co? Demolovat ještě to železo. Nemůžeš? Tady jsem zdemoloval. Ne, vůbec nic, hele. Protože... Teďka mě nic... Kontrolou. Počkejte. Tady to je úplně do... Nikoho? Do... Nesmím říkat. Takže... Činky. To bych dostal ban. Takže to úplně ještě zdemoluju. Ty krávo. A něco mi vlítlo na nohy. Počkej. Prosím vás, lidi, neskoušejte to doma. Nebo s brejlema. My to máme pod kontrolou, velice pod kontrolou, ale bez brejlí a bez takových ochran to neskoušejte, protože by se vám něco mohlo stát. Koukejte, tady tomu už vypadlo světlo. Tak. Tak. A já myslím, že by to asi konec videa mohl být, protože... Si myslím, že jsme to pořádně zdemolovali. No to včera, to teda jo, no. Ale kladivo to vydrželo. Tak, divím, tak doufám, že to půjde. A dejte like, odběr, nezapomeňte zvoneček a asi čau. Čau!